No ale na druhou stranu, my máme dneska státní svátek, vlastně máme společný státní svátek, tak to není zrovna jaksi optimistická vize. Nemáte něco veselějšího? Jaksi z hlediska budoucnosti Evropy? Predovšetkým ma zaujala táto pohovka. Ja som tu celú noc nespala. Neradí vám to? Ja by som sa... Že by ste sa natáhla, ale jenom mne řeknete, môžeme byť vôbec... To je dobrá správa, dá sa tu prestrieť a... Jo, že sa tu dá ležet, že je na čem dobre, zatím. Dobre, posedím. No ne, ale tak na druhou stranu, ja samozrejme chápu, že to není jednoduchý, ale na druhou stranu, je to vôbec racionální k tomu, aby si človek řekl, tak doufejme? Celá podstata ekonomiky je o dôvere. Keď sa vám podarí vyvolať dôveru... Je tak, že my skúšime vyvolať dôveru. Áno, skúšame to. Verte to ste tady nezačala moc, tak to s tým vtipem, hele, to nevypadalo. Ja, prosím vás, malý test. Však mi dôverujete. Funguje to. No, dôveruje. Myslíte si, že si tím ty prachy zachráníte, no ale to je jedno. Dominantní je ta politická vůle, tak u vás byla nějaká, ale u nás je jako menší. Čím si vysvětlujete? Je samozřejmě logický, že proč politici nechtějí, asi mají nějaký zájem, ale tam je to taky tak zažratý teda? No, dost těžko se to presadzovalo, aj keď... Keď to robíte rýchlo a hneď na začiatku, tak ten tak entuziasmus je veľký, jo. Len on potom tak postupne vyprcháva, vyprcháva. Ale nám sa to podarilo naozaj za 2 mesiace a ďalšie kroky máme pripravené, ešte niečo stihneme do tých volieb. On vypadal ako podivínsky statkář ze sousedních Bavor. Který chtěl ušetřit za látku na sako. Ona jako udřená děvečka, která přišla ke štěstí, ani neví já. Počkejte. To jsou noci. No, to jsou, počkejte. Po nocích si spíchla šaty. Obula vycíděné pánovi polobotky. Narychlo se učesala. A v pohřebním ústavu vyprosila kytici v černé. Čalounickou šňůrou se střapci lemované manžetě. Co bylo? Já to schánila takovou dobu. No ale... Tady vidíte, jaký pohoršení jenom v oblečení vzbudilo, že? No. A máte pro to nějaké vysvětlení teda? No příště si musíte vybrat, koho na tu svatbu pozvete asi, no. No ale když jsi... tenhle ten zrovna moc pozvaný nebyl teda. Tenhle nebyl, že? Ne, ten spal 2 dny v autě. Tam čekal. No na ve Švýcarsku jsou drahý hotely, tak. On je tady z bulvárního magazínu a chrápe v autě. Nová doba. Opravdu? No jo. No to je, a on pak vyleze z toho auta, jde fotit a tak a pak... To někdo hodnotí v redakci, jak jste vypadali vy. Jo? Jste měli vyfotit jeho, jak byl zmačkaný. Ne, to je super ta scéna, že si to představte. Se, vnutíte se na svatbu, klasická scéna, že si jste ženich nebo nevěsta, od ženicha nebo od nevěsty. Ano. Všechno tam sníte, všechno tam vypijete a ve finále za tím ženichem říkám, no, stejně si to tam zdražilo, jídlo nestálo za nic. Jo, takhle to jako funguje. Takhle to probíhá. No ale na druhou stranu, vy jste tam odevřel nebo odevřeli restauraci, že jo? Kde to tam je? Je to v městečku, který se jmenuje Romanshorn, je to na břehu Bodamského jezera. A to je taková první Pohorajchova restaurace v této oblasti? Jo. Mimo Českou republiku. No mimo Českou, tak to znám, to je Imperial, tam já chodím. Vy taky, že jo? Nenápadně. To jste neměl, člověk. To tají. Ja som sa nadýchla, že teraz takú reklamu tu spustím, som si to cvičila. Je, to bude prvnúsle. Plnené kura s hríbikmi, k tomu výborný šalátik. Také mám krče, priatelia. Ska nespala dlouho, to bude ti. Vynikajúce, odporúčam. Áno,
Já jsem myslel, potvrdit. Že to byly tajné schůzky slovenské vlády právě takhle inkognito v Praze a že jste to možná prozradil. No nicméně, vy když máte... Já tam vážně jsem ubytovaná, vážně jsem se tam před chvílou najedla a vážně je to výborné. Jo, ten začátek je dobrý. Hej, uvidíme o chvíli. Uvidíme zítra a po zítří uvidíme vůbec. Tak, no. A tohle taky? Tam dále nakonec. Čili tohle... To je navrch. To je jako vrstva a tak. Pak to tam dám jako já na zakončení. Jo? Tak já jedu, můžu dál, nebo... Jo? No. Jak dlouho asi? Máte vlasy. No můj to asi nebude. Moc pěkný. Fakt ale. To je zdravoučký. A nám nejde o to tady jako se vytahovat nebo co, ale udělat chutnej dort, skromnej, chutnej. A už se to zatuhlo, pěkně. Jo. To je lepší, než jsem čekal dokonce. Ještě chviličku. Ještě chviličku, jo. To máte radši jako hutnější. Já si dělám říčí pro sebe. No ale teď jsem čet, že ministr to chce tam zredukovat tu administrativu a posílit tu výkonnou policii. Tak doufejme, že se mu to povede. No ale jak vy si to vysvětlujete pořád ty změny? A vy jste dneska na cizinecké policii? A proč vy jste na cizinecké policii? No protože my zrušili to oddělení. To bylo oddělení násilí? Nebo oddělení násilí na organizovaném zločinu. Čili podobný obor je cizinecká policie? A pak možná vás dají na česání třešní? No ne, jak si to vysvětlujete vy, jako policistka, která vlastně byla, riskovala život, dá se říct, najednou? Tak já se zamýšlím, buď to je záměr tu policii nějak... Paralizovat, jo? A nebo jsou to takový nedovednosti, a nebo tak. No a v rámci těch svých kolegů, který jste poznala, tak to je taky takhle rozprášený všechno? Protože já to furt čtu, že odcházej. No. A odcházejí ty vyšetřovatelé nejzávažnějších kauz? Odcházejí, no. Bohužel ten můj kolega měl skoro pravdu, no, že už tam vystáváme poslední. No ne, to znamená, že místo nich přijdou noví, teda pokud přijdou? Pokud přijdou. A přijde někdo teda? Viděla jste někoho, jak jde do baráku tam? Už dávno ne, už se dávno nenabírají noví policisti. Oni se nenabírají? Ono jich je moc, říkali, takže se... Ruší tabulky a už se nenabírá, musí být míň. No tak to skončí tím focením policajtů, pokud budete chráněni. No ale nezdá se vám to divný? No nezdá, no to je divný. Dobře, kolik let jste třeba pracovala tady s tím vaším kolegou na té... Na té kauze přímo. No, kolik let to bylo práce? Úplně od začátku až do posledního soudu, to typuju tak 7 let. 7 let? Dneska je to jak dlouho? Od té doby, co... Co jsme začali, myslím... Co byli odsouzeni? Co byli odsouzeni? No, ono se těch jejich zločinů bylo tolik, že jak to bylo roztříštěné, jo, tak... Tak to některé soudy končily třeba až v roce 2006-2007, takže... No ne, čili oni se budou vracet z vězení. Už se vrací, no. Už se vracej. A vás mezi tím odsouvají ke třešním. Ne, já se necítím odsunut. Ne? Ne. No ale tak baví vás to, když vás dají z takového, bych řekl, jako elitního místa? Semle. Tak práce tam je asi taky, že jo, na cizinecké policii. Násilí tam taky asi nějaký taky. Je, ne? Já jsem na oddělení, který se zabývá teda trestnou činností cizinců tady, takže... Jak to vypadá? Je co chcete dělat? To opravdu vědět? No. Pozor, jsem zo zahraničí. Opatrně. Pozor, ano. Pozor. No ale jak to vypadá? Jde to nahoru, dolů? Jde to nahoru. Jde to nahoru, jo. Už nás odhalili, jsou tu 2 hodiny. Ne, opravdu to stoupá? Mhm.